Čus, jsem Šufrýka, dneska jsem Šufrýku z dalšího Metra 2033 a dneska lidi budeme pokračovat dál. Dneska bychom se měli dostat tady z tohohle města, teda snad do toho polisu, nebo měli bychom jít právě na cestu do toho polisu. Takže se na to asi mi celkem zvědavej, co se tady teda reálně děje? Asi evidentně nic extra zvláštního. Co ty chceš? Hey, there's a man at the Black Street waiting for you. I'll guide you there for one bullet. Za jeden náboj? Ne. Neseš nic. Mám takový dojem, že on bude tady sem, jasně. Já mám takový dojem, jestli náhodou nás nechtěl spíš právě jako ožebračit, nebo něco takového, protože já už to vidím, že by nás někam zavedl. A že by to prostě dopadlo blbě. Nevadí, takže já prostě jsem mu jako ten náboj nedal. Proč mě přijde, jako kdyby tady teďko bylo nějaký, nevím, jestli se mi tady zdálo. Nicméně lidi, samozřejmě pokud by se vám videjko líbilo, určitě dejte like, jak to znáte. A když tady bude... Ne, kámo, sorry. Když tady budeme do nějakých 500 lajků, to bude super. A uvidím, že se vám prostě tato série líbí, jednoduše, no. Takže asi tak, hele, nicméně, já to tady teda jen prohledávám, protože teda říkal, že tady někde tady je nějaký teda ten týpek, který by nám teda měl dát něco. Takže já se snažím to tady teda nějak jako pořešit, jo, ale... Nevím, jak, co mám dělat kam tady s tím a tím třeba? Asi evidentně nic, nevím. One eternity later. Kámo, náboje jsem našel. Dva náboje, já jsem jich tam viděl, že jich tam bylo minimálně pět. Zajímavé. No, nevadí, nicmé, čau. To možná bude on. No, posadíme se, pojď. Uvidíme, co se bude teďko dít. I need to get to Dry Station for some business, but this rat hole is on lockdown. I, however, know a back way. A so-called cursed passage the locals are afraid to use. But I hear the shit in the tunnels doesn't work on you. So, you help me get to Dry, I'll give you my AK when we get there. Deal? Good. Here's an advance payment, in case you need to gear up first. Are you ready? Pěkně, takže to je ten náš parťák, asi evidentně, takže to je hustý, takže máme už teda konečně toho našeho parťáka, o kterým jsme mluvili minule, parádička, a tím pádem teďka už máme 94 nábojů, jakože peněz, takhle to mám na mysli, jo. Tak se vrátíme teda zpátky a jdeme teda na tu naší krásnou cestu se teda vydat už konečně. Až na to teda, že on je teda hrozně pomalej, to je jak sviň, to je šílený. Takže, kámo, jako nevím, nechceš to třeba přejít sem, nebo... Ne, on je zpomalenej totálně. Hele, víte co, já prostě na to kašlu, já tam jdu. Jdu tam, kam máme momentálně jít a uvidíme, no. Uvidíme, co se teda ráno bude dít na té naší cestě do toho polisu. Já jsem na to fakt zvědavej. To je nějaká knihovna, to nic. Kam bychom měli jít dál? Tudy? Myslím si, že tudy asi ne, kámo. Kudy bych měl jít? Tady je zbrojnice, můžu si u tebe něco koupit, kámo? Možná vylepšení na zbraň, to by se celkem hodilo, ty kráso. A nebo to jsou spíš jen pro náboje pro to, pro zbraně. Bych si možná měl nějaký koupit, co? Hele, za pět. Kolik jich mám? 16, no. To by možná se celkem hodilo, hele. Dobrý. A do tohohle kalacha, no, to by bylo celkem fajn mít minimálně 90, 120 nábojů si vezmem. Díky, kámo. A co ještě tady? Můžu něco upravit. Kámo, můžu si upravit tohleto, můžu mít hlaveň lepší, nebo tohleto za 25, dobře, za 30. A tady za 40 pasivní chladič, ty krás, to by se možná hodilo ten chladič, ale... Já si vezmu asi to mířidlo. Tak jo, máme mířidlo. Můžeme mít. Nevím, kde je ten týpek. Kámo, on tady vážně stojí celou dobu, dělá si srandu. A čeká na mě. Jo, my máme jít tudy. Aha, no tak to mi nikdo neřekl, že jo. Jaj, no dobře no. Tak, dal jsem si už taky teda svítilnu.
A musíme teda, koukám, i prohledávat docela dost jako okolí, protože bychom potřebovali nějaký ty náboje a podobně. Hele, náboje další. Prostě to se hodí jak svin, jako na féra. Hodí se to jak hovado. Dobrý, chceš pomoc? Ne, to dáš sám, kámo, jsi silák. Jsem zvědavý, jestli mi potom teda fakt dá toho kalacha. Jestli mi dá kalašníková, tak to bude potom velká sranda. Tak jo, jde ven. Neví, jestli mu může věřit, no, jako osobně se nedivím. Dobře, no tak se tam teda jdeme dostat pomaličku a polehoučku. Já jsem se teďko tady teda přebyl všechno možný, ty hustý, jak tady ty houbičky svítějí, to je zajímavý. A je, příšerka. No tak to je nechutný. Nejsou tebe nějaký náboje? Evidentně ne. Aha, tady máme ale náboje. Děkuji. Další náboje, pěkně. Jsem si ty náboje nemusel ani kupovat, protože já budu mít teďko úplně přebytek těch nábojů. Ale kdyby jo, tak by to bylo jako aspoň fajn, že bych to, že bych nemusel potom dokupovat nic, viď? Přemýšlím, kam máme jít teďko dál. Tudy, anebo tudy? Kam jsi strašně pomalej. Kudy? Aha. Nechcem přilákat jejich pozornost, no to bude zajímavý. Já se tady ale jenom trošičku prohlídnu, jestli tady náhodou nejsou nějaký bonusy, jo? Aha. A kam běžel? Neříkej mi, že běžel dovnitř. No jasný. No jasný. Aha, další. Už ty mouchy, co to je, boha? Vážně by budou lézt mouchy po ksichtě. Teď já tady fakt chci prohledat. To se prostě hodí jak sviň. Ale prý mám být furt jak myška, no já jako jak myška teda být neumím. Hele, hele, hele. Kámo, zbraň? Můžu to vyměnit. Vzduchové zbraně dotlakuješ podržením R-ka a mačkáním L. OK. Takže to je zbraň, kterou musíme takhle natlakovat, jo. Jenže do toho teda nemám jako žádný náboje teda, což je docela dost na prd. Jako, to mě celkem štve, že nemůžeme jako mít víc zbraní najednou. Můžu si to teda vyměnit, no, já to vyměňovat nebudu. Zatím mě stačí tohle to, co mám, jako teda, no, bohužel. Jako nějakou vzduchovou zbraň si brát lidi nebude, když tak pokud mi můžete napsat do komentářů, jestli jsem udělal chybu, ne, nebo ne, jo. Mě by to docela zajímalo, jestli ta vzduchová zbraň dobrá. Ale tak, hold, se dá dělat, že jo. Tak jdem. Jdeme tudy hezky pomaličku. Kámo, ne. Čím jsem to, kámo, hodil? Nevím vůbec, čím jsem to hodil. Reálně fakt nevím. Ale náboje, dík. Pěkně. Takže tu máme prý nějakou karavanu, jo, hele, klíč. Dobře. Nemáme prý šlapat do nějakých plechovek, zajímavý. Ty mouchy jsou fakt otravní, teda se přiznám. Aha. Ty plechovky jsou tady všude. Oh, nožík. Náboje. Díky. Nástražnej drát tam, jo. Kámo, brokovnice další. Teda, tu už máme, jo, ale... Zajímavý, že je další, jo. Dobře, takže nástražnej drát, jo. Přeskočil jsem ho. Easy. Udělal jsem si jakože hup a mám to. Nábojde mi, díky, ale tady nějaká, jo, jasně, kdybychom přes to přešli, tak by mi to trefilo. Můžu ho odstranit? Dobrý. Tak jo, jdem dál.
Tady to už je takový jako strašidelný, co si budem. Ale pohodička. Mám se postarat o hlídku. Jo, tamhle hlídka. Pomaličku. Čau kámo, Ečko, omráč ho. Aha, tak věděj o mě, no tak nic, tak jdeme střílet. Bude sranda lidi. Kurně, to nebude moc sranda. Měl jsem to fakt udělat asi stealthem. Jenže já jsem tam byl a já jsem dával Ečko, jenže pozdě, no hehe. Kam ten týpek nechce umřít vůbec. To je šílený. Tady, to je náš ale, to je můj týpek. Pomaličku. Umřeš už tak, dobrý. Tamhle ještě někde. Dobrý, tady jeden. Máme je. Oni mají tu vzduchovou pistoli, ne, mají brokovnici. Dobře, všechno seberem, vybrakujem je. Dej mi všechny náboje. 161 nábojů máme. Ještě měli náboje do brokovnice, to se taky hodí. Tady toho si můžeš taky přebít. Co je tohle? To můžeme otevřít, jo, to byl ten klíč, jak jsem sebral. O, pěkně. Víte, jak se to hodí takhle prohledávat? Takhle potom najdete spoustu nábojů. A můžete zabíjet krásně dál. Vždycky se tady skrém. Máme ho, dobrý. Můžeme dál. Získal jsem 7, jakože peněz, jo? 7 nábojů. Sebereme tohleto všechno, tady sebereme další náboje. Ještě nějaký? Ne? Evidentně všechno. Tady něco najdeme taky, nebo ne? Vypadá to, že asi ne, takže jdeme dál. Měl bych si přebít? Počkej, jak to, že mám tak málo nábojů? Dobrý, už jsem si říkal. Dobře, já přemýšlím, co bychom možná mohli najít tady, asi nic už. Vypnem světlo. A ještě jednou ho vypnem, že jo. Demencem. A tady jsem získal nějaký další, ne! Takže pohodička, už to máme, tady můžeme se zase nějaký další náboje, díky. Toto prosím tě přeskoč. A tady máme trošičku džouru. Ajaj. Dobrý, přeskoč to. Tady máme trošičku jakože džuzničku. To není moc dobrý, protože na 100% ta voda bude radiovaná, ale radioaktivní. Oh. Vážně na sebe chceš přilákat jako nějaký ty netvory? Ha? Huh? Jako kdybych to neříkal. Takže spíš brokovnici to vidím. Sakra. Honem. Paráda. Další. Dobrý. Umři už. Kámo, umři. Lékárna. Bože můj, oh, na další věci jsme tady získali. Paráda, můžeme jít dál. To je jako je to tady celkem šílený teda s těma příšerama, co si budem. Kde jsou další? Kde? Kámo, kde jsou? Je tady. Jdem po nich. Kurňa. Mrtví jsou.
Můžeme jít tady z té strany. Já vezu dovnitř. Jde to tady trošičku prohledat. Hele, náboje. Ty pavouci tady, kámo, tak to je nechutný. Tady jsou nějaký další náboje, patrony úplně, ježiš. Vážně panenky, kámo? What the fuck? No hlavně, že jsme dostali náboje, to je hlavní. Vojenská drezína, jo. Co máme tady, náboje? To je všechno. Hello. Tamhle je ta vojenská drezína. Jsem možná měl počkat, ale nevadí. Co teď, kámo? Mám jít dolů? Půjdem tudy. Můžu jít nahoru? Můžu tady třeba do té drezíny zase? No, do toho bych radši neles. Kde jsou? Příšerky. Halo. Jo, budeme muset jít nahoru. Tahle týpek. U něj jsou příšerky. Dobrý. Kudy teď ale? Ha, tudy teda. Z druhé strany, já jsem se koukal jenom z jedné strany, no. Nevadí. What? Co to je za zvuky, bože? Fakt jako musím říct, že jako ta hra má jako zajímavou atmosféru, že fakt jako si říkáte, co se tady sakra jako děje. Náboje, to máme zase nějakou té brokovnice podle mě. Ale upravená vypadá. Čuštění. Ta je upravená, tak tu si vezmem. No, to teda jako byla jízda, co si budem. Co máme tady? OK. Je zase nějaký ten granát, myslím, že ne, pokud se nemýlím. Pojďme dál. Ale tady nemůžeme jít nikam. Nebo to můžeme přeskočit? Ne, nemůžeme. Co teď, kámo, budeme dělat? No, ale kam? Jo. Pozor, takže příšerky a ty tady budeš něco s tím dělat, nebo jak obráceně možná. Kde jsou? Tamhle, hele, už jde. OK, kde? Furt není mrtvá, jo, ta příšera. Tak cípni už ale. Kurňa, lékalička. Jo, on nemá náboje. Jak to, že nemáš náboje? Jsem tě všichni vyčuřil? Možná jo, hej. Dobrý. Dobrý, jo, já jsem si to myslel, že to dá dolů takhle, no, krása. Dobrý, já už, já ale nemůžu, kámo. Dobrý, až teď můžu. WTF? Dost divný toho to bylo. Co najdem tady? Vypadá to, že tady asi nic se neskrývá, takže tudy nepůjdem. Co máme tady? V příhletý uličce. Nic moc. Tak nic, jdeme zase dál, no. Prtvolka, náboje a další kyslíková maska. Skvělý. Kolik máme čas? Tam dole můžete vidět, by the way, že se nám vždycky načítá čas, jak dlouho můžeme vydržet právě v té kyslíkové masce, jo. Ještě dalších 5 minut nám to vydrží, což je super. Dobře, jsme dole. Dobře no, má nějaký šipky jsem dostal. Jdem prohledat teda ty těla. Co to sakra? WTF? Když jsem se najednou zvyčejně objevil. Co to sakra bylo? Trošku jako reálně nechápu, ty mouchy jsou fakt otravný teda jako jo. Tohle to všechno můžeme brát.
Já už mám maximum asi. Co se děje? Fakt divný tohleto, dobře, jde mu pomoct. Vážně, že nás, že jí potom hezky namaže. Co se to děje, co to je tohleto? Co se děje? Můžete mi to vysvětlit, proč jsem umřel? Já vůbec nevím, co se sakra dělo. Takže podle mě mám se tam dostat k němu, ne? Nebo já nevím, jak to mám jako brát. Já jako fakt nevím, ale místo toho, abych to, tak nemůžu mu pomoct, nemůžu. Fakt teďko ráně teďko nechápu, tak tohoto všechno teda poberem. Aby se neřeklo. Máme prej maximálku. Jo, aha, já se musím dostat přímo k němu, on mi to právě předtím táhlo někam jinam. No to vím, to jsme si předtím tady kecali, no. Nevím, co se sakra děje tady s tou scénou, no. Dobrý, tady to máme asi všechno vyřešení, tak půjdeme sem. Šup. Novej nátěr, no to už to vidím. Tak pojď rychle, běž tam za ním. Nevím, co je tohoto za scénu, sakra. What? Dobře. Nevím, jestli s nima co dělali asi ty zápachy tady z toho hřbitova. Je to možný. Je to možný. A asi i pravděpodobný. Slyším nějaký příšery. Asi tudy máme jít. Jakože ta hra je taková trošičku jakože zajímavá až zvláštní teda. Nevím, jestli mám jít dolů, radši tam dolů nepůjdu. Si můžu zapnout tu svítilnu? Jo. Mluví tudy? Kudy máme jít, kámo? Mně přijde, že nejdeme správně. Podle mě se mám dostat tamhle tudy nahoru někde. Tudy podle mě ne. Takže já se no a vonde jsem. Tak počkáme, co nám teda poví. Až on tam teda se odváží sem dojít, protože on jde pomalu jak svin, to je strašný. Já, počkej, tady tady bych možná mohl dolů. Hej, strejda, bourbon. Ajaj. Kde máme příšerky? Neslyším nic. Kamo, co se děje? Mně přijde, jako kdybych tady neměl nic co dělat dole. Tak pojďme zase nahoru. Taky trošku jako divný mi to přijde, já nevím, jako v té hře. Kamo, to jsou divný zvuky. To přišel za chvilku, tady bude na 100%. Neotevřou ti. Ale tam jsou lidi. Kámo, jsem se čkolik jak svej.
Dobrý, jsou mrtví. Ne, ještě ne. Dobrý. Dobrý. Ještě brokovníci. Dobrý. Kurňa. No to jaká vypadíme tam tuč. Kámo, já nic nevidím, boha. No sláva. Prostě on se tam zasekl tady o nějaký ty kabely a já jsem nemohl nikam jít a nic jsem neviděl. To je úplně skvělý. To úplně totálně miluju. Nicméně, oni vám už teda jdou pomoct, takže aspoň něco. Jak jako, že zase nemáš náboje? Furt nemáš náboje, mně přijde. Další. Pojď. Musíme pozabíjet všechny. Kolik ještě bude, bože? Dobrý. No dobré, tak jdem dovnitř. Otevřou se nám ty dveře. A jdem tam, jsme na bezpečném místě konečně. Easy. On jim bej dluží peníze, tak odsud se co nejrychleji co odejít, což se ráně nedivím. No, nás prohledají určitě mi, co seberou, už to bevidím. Co jsi přijel tímto tímto? Kde byl chlap? Pojďte tady, boss. Jsem si, že můžeme to vyřešit. Jo? Pojďme a chatit trochu. A ty keep an eye on this one, huh? OK. Oni se jdou pokecat. A tady budu s nima. Takže vlastně nemáme co vlastně teďko dělat. A jo, v pohodě. No, lidi, jelikož jsme se teda dostali konečně teda do nového záchytného bodu, tak to vidím na to, že jsme tady asi to ukončíme. A uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování. Takže zatím si mějte a zatím čus.